Ain't shady, baby, I'm hot like the prodigal son. Pick up at the leeny, meeny, money, moe, and flower, you're the chosen one. Taková babička jako Věchýtek, 30-40 kilo, to je standardní program 2. Ovšem, když se naskytne nějaký 300-kilový těleso, to je program 5 a s tím jsou teda velký problémy. Paní vážila asi 350 kg, tak se paní musela pálit, bohužel v bedně. V bedně na převoz vepřů. Prosím tě, Pepo, koukni tam do toho kalendáře, jestli tam není číslo na toho aulehlu. Tapec je v prdeli. To je radost takhle před svátkama. Vyleze horní teplota nahoru a spodní je 740. A mně připadá, tyve, nemohl tam odejít pyrometr spodní. To nepůjde ani zavíst, tyve, potom. Víš, ten tapec je mrtvá. Zrestartovat to, jo? A teďka si sednu a dám si cigáro. Tady si dávám v 6.30 první kávu. První ze dvou káv za den. Dám si k tomu dvě cigarety a začne můj pracovní den, kde já si jdu založit těla do rakve, započne kremace, v klidu si tady vykouřím ty svoje dvě cigarety, připravím si urny podle papíru nebo takzvaných raportů, my tomu říkáme raporty, no a v podstatě čekám na těla, který mi začnou chodit potom z obřadu. Tahle práce je úplně zbytečně zahalená různýma mýtama a nesmyslnýma mýtama, jako že se tady neoblíkají těla, že se zaměňují těla, nebo že tady pálíme několik těl pohromadě. Jak sami vidíte, není to technicky možné. Každý tělo jde pod číslem, jo, tady potom. S tím štítkem jde i rovnou průvodní urna, kde je vyražený to samý číslo. Psychicky je určitě vyčerpávající, když sem přijdou malí děti. Jo, to nepůsobí na nikoho dobře, když tady máte prostě dětskou rakvičku, tak není to nic pěkného. Ostatní dospělí lidi prostě si něco odžili, ale ty děti, to je prostě smutný, nehledě na to, že já jsem přišel o svého prvního syna, skoro okolností taky měl rakovinu a nedělá, to mi nedělá dobře. Když jsme někde byli s mámou nebo s babičkou, tak první, co když jsme někde vyletili, tak bylo vidět hřbitov nebo urnový háj, nevím, proč prostě jsem k tomu inklinoval už odmala. Doma jsem si vždycky, když jsme měli nedělní oběd kuře, tak jsem si potom sbíral ty kosti a z toho jsem si svazoval v obrácený kříže, to jsem si potom věšel v pokojíčku. Fascinují mě prostě temnota, ďáblové a tak dále, takže logicky obrázky ďáblů jsou uchvatný, že? Takže jsem si nechal začat dělat ďábly. Já jsem dělal do roku 2009 živou hudbu. Je to v podstatě temná symfonická hudba s tvrdýma spotkama, prostě dělaná
a je to vyjádření mých pocitů a mý duše. Je to taky taková výpověď moje prostě. Na té hudbě dělám jako na obrazu. Dělám si nějakou základní kostru a na tu začnu nabalovat různé věci, takže začne klasicky kytara, bicí, bas a zpěv. To se může vejít třeba to 160-kilový do normální rakve. Tady záleží na tom, jestli je někdo stavěný, jakože je mohutnej, velký, anebo to bývají většinou ženský, prostě, že se vykrmí prostě do neuvěřitelných rozměrů. Jo? A to je potom prostě hromada tuku. Prostě, jo? A to potom jsou ty, když se to dává do normálních rakví, tak je to tam různě prostě v takovýchhle pozicích, protože se to tam nevejde, je to nedůstojný jak pro to tělo, tak prostě my tady s tím máme potom problémy. Jako. Někdy je to opravdu hodně nepříjemné. Pak bejt tady ve styku s takovýma tělama. V Japonsku před lety bylo uvedený do provozu nějaký krematorium a tou výhřevností oni vyhřívají nějaký bazény. Takže ta energie se dá samozřejmě využít, ale bohužel třeba se k tomu dostaneme za pár let, protože si myslím, že takhle Pánu Bohu posílat prostě teplo do oken mi přijde teda zrovna v této době, kdy se všude mluví o ekologii, o tom, jak bychom měli šetřit, využívat ty zdroje, tak si myslím, že nevidím v tom nic neetického, proč by ten člověk neměl po smrti posloužit tímhle způsobem prostě. A tady zrovna je typ rakve, kde je teda velký podíl toho dřeva. Vypadá, že to bude lehký tělo už podle toho, jak ho vezu. Lehký tělo, ale masivní rakev. A třeba támhleta, to jsou takzvaný ekologický rakve. Jo, že tam vlastně tam máte jenom papír a čistý dřevo, anebo překlišku, takže to má minimum nějakých škodlivých spalin. Nedokážu říct, proč mě to tak fascinuje, ale fascinuje mě to, protože já tady na tom světě moc dobra nevidím. Neříkám, že nevěřím v Boha. To je jaký těžký, protože něco je, něco nás tady řídí, nějaká vyšší moc je, ale je jedno, jestli tomu řekneme Bůh, nebo židle, nebo osud, nebo příroda. Ale furt mi tady připadá, že prostě takový to zlo, ta zášť těch lidí, kam ten svět spěje, že prostě ten ďábel tady vystrkuje čím dál tím víc růžky. Místo ksichtu, kůža, brdě.